Tak máme tady třetí den se slepicemi. Tak se koukneme, jestli nosí nebo ne. Vypadá to nadějně. No teda. Krásný bílý. To budou zítra ještě barvit na Velikonoce rovnou. Tak si jich pár pozbíráme. Jedno. Druhý. Třetí. Čtvrtý. A krásně čistý holky je mají. Pátý. Šestý. No teda sedmý. Není tam ještě nějaký někde rohlík tam vidím. No to stačí 7 let. Dá se říct za 2 dny. Máme 48 hodin. No to se má. Holky, jste nějak šikovný moc.